Vítam vás, milí Dejani, u výkladu, co vás čeká v listopadu. Tak jo, jdeme na to. Budete hodně přemýšlet nad věcma, které jste udělali, nad věcma, které jste neudělali, celkově nad svým životem. Budete mít takovou docela hodně nostalgickou náladu. A budete přemýšlet i jak zlepšit svůj život. Budete přemýšlet i, jakými směry se chcete vydat v tom životě. Ten listopad pro vás bude takový hodně klíčový celkově zamýšlením nad svým životem. Proč se nějaké věci tak staly. Co vám je v životě líto, co byste si přáli změnit. Budete se jakoby vracet do situace s nějakými určitými lidmi. A budete se snažit vzpomínat i na ty hezké chvíle. Přestože si chcete jít dál svojí životní cestou, tak budete zvažovat, jestli tou cestou, kterou jste si předtím jakoby vybrali a mysleli jste si, že je to úplně pro vás ta správná cesta, najednou budete nějak přehodnocovat celkově svůj život. Budete dělat analýzu svýho života. A budete lépe chtít uchopit ten svůj život jako v celku. Abyste lépe porozuměli lidem ve vaší rodině. Je to docela dost pro vás i klíčový, ta rodina, ty rodinné vazby. Jakoby se na svůj život budete dívat jakoby s odstupem času. Přestože váš každodenní život se nezastaví. Ale vy to tak nějak prostě budete vnímat. A je tam jakoby i vnitřní nějaký usmíření s nějakou osobou. Vy jste se třeba nevyrovnali hodně s nějakýma ztrátama, třeba ztráty tady té osoby. A pořád jste chtěli, aby ta osoba dál byla ve vašem životě a ve vaší rodině. A k tomu smíření dojdete. Ale je to u vás ještě takový jakoby ještě proces, který tam nastane v tom listopadu. Na listopad pro vás bude takový hodně takový očištění se od těch negativních myšlenek, negativních postojů lidem k vám. A třeba vám i dojde, že někteří lidi to s vámi nemysleli tak úplně zle, ale protože se nějaký situace a nějaké věci nedokázaly pustit z toho života, tak se to tak běli, jako útok na svou osobu. Nebo že vám všichni říkají, co máte dělat, že jo, prostě nějak jste to nevzali tak úplně dobře. A o to víc se budete jakoby snažit, aby ten domov, který je pro vás klíčový,
ze kterého pocházíte, i ten, který máte, tak jakoby si budete víc zaměřovat na ten svůj domov, který jste si budovali. A to je pro vás, jak uchopit život. Když uchopíte tu svoji rodinu, tak uchopíte nějakým způsobem i život. Ale podle sebe. Už tam nebude takový to, jak by chtěli jiní lidi, ale jak budete chtít vy sami za sebe. Více budete zaměřovat i na svoje emoce, jak jste věci prožívali, jak prožíváte a jak se k tomu postavíte. Nějaký vztahy přehodnotíte. Je to vůbec taková celková, ten listopad je takovej pro vás, nutí vás to hodně se zamyslet nad vaším životem i sami nad sebou. A je to pro vás takový proces učení, že věci, které vám nedávaly smysl, tak najednou pochopíte, protože získáte ten odstup. Někteří z vás měli tendenci žít pořád tou minulostí a zapomínali na tu budoucnost. A pro bolest nějakou vnitřní jste nemohli vidět zase tu krásu. A ten listopad pro vás bude docela dost jako očistný i v těle těch věcech. No já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.